No a včera měla koncert ve vyprodané vysočanské aréně Marika Gombitová. Kdo neví, vůbec jako neví, takže československá ikona 80. let, tehdejšího popu. A pokud budete chtít slyšet víc, tak vemte svůj mobil, otevřete foťák a naměřte to na to QR-ko. Návrat Mariky Gombitové po 7 letech do Prahy byl velkolepý. Sú tie emócie veľké. Iba to môžem povedať. Koncert bol úžasný, fungovala naša spoločná energia, takže je to o emóciách a veľkých. To bolo fantastické, úžasné. Srdiečko, žalúdok, motýle, všetko. Ale super, som šťastná. Pražské publikum vytvořilo nezapomenutelnou atmosféru a Mariku nadchlo a z ní samé zářila obrovská energie. Mám to zkrátka ráda, takže je to celé o tom. Je to o láske. Marika Gombitová si pro Prahu připravila několik dojemných momentů. Třeba když písní Vyznaně zavzpomínala na Karla Gotta. Moje vyznanie by som dnes chcela venovať vzácnemu človeku, ktorý navždy ostane v našich srdciach. Karlovi Gottovi. S písní na rozloučku, kterou Marika sama napsala, vystoupil na její počest Felix Slováček. Já jsem si to poslechl, líbilo se mi to a říkal jsem si, že se pokusím z toho udělat to, co mně je vlastní vlastně. Krásná melodie to je. Marika Gombitová se do Prahy vrátí znovu, a to už za necelé 2 týdny. Pro české fanoušky vystoupí se svou show 30. ledna. Ak môžu, tak nech prídu, budem veľmi šťastná na koncert. A želám veľa zdravia, šťastia a lásky.